tomto videu si ukážeme, jak správně zapojit CO2 set. Já to vysvětluji na prodejně tady téměř každý den, kdy máme otevřeno, a proto jsem se rozhodl natočit toto video. Já jsem si začátku myslel, že vy si v podstatě všichni už COčkový sety znají a že to není potřeba. Opak je pravdou, a když se nad tím člověk zamyslí, tak je to vlastně celkem jasný. Nových řidičů taky furt přibývá, noví se roděj a zrovna také to u akvaristiky. Proto si ukážeme, jak ten CO2 set, ať je jakýkoliv, s nočním vypínáním či bez něj, správně zapojit. Co k tomu vlastně potřebujeme? Je to především reduktor. Tam je třeba obzvlášť dobře vybírat, protože ty reduktory ne všechny jsou dobrý. Určitě neplatí to, že čím dražší ten reduktor je, tím je lepší. To je obrovský omyl a ku podivu ty nejlevnější reduktory, mimochodem vyrábějí se v Polsku, mám takový pocit, jsou úplně skvělí, naprosto bezproblémový a ta jejich reklamovatelnost se téměř blíží nule. Nevzpomínám si, že by někdo tady ten modrý reduktor, ať je takhle pro jedno akvárium, nebo pro 2 akvária, anebo s nočním vypínáním, že by ho někdy někdo reklamoval. Takže co k tomu potřebujeme? Potřebujeme samozřejmě takovou láhev CO2. To je samozřejmě důležitá věc a hodně lidí se mě ptá, jak velkou tu láhev si mají koupit. Je to jednoduchý. Kupte si co největší, protože čím si koupíte větší, tím budete méně často běhat do plnírny na naplnění. Samozřejmě, že ne každému se vyjde úplně jako velká láhev do těch skříněk. Tam je potřeba si říct, že to vedení, ta hadička může mít klidně jakoby mnoho metrů, 15-20 metrů a furt se to dá ten set jakoby zapojit, že tu skřínku s tím COčkem nebo ten prostor s tím COčkem můžete mít klidně jakoby v jiné místnosti a táhnout to někde nějakýma skrytýma dutinama, pokud máte. Ale nejčastější samozřejmě je to dávat přímo pod akvárium. Tady jsme si ukázali vlastně 2litrovou láhev. Ta 2litrová láhev, to je taková ta už jakoby první rozumná velikost, ty půllitrový láhve. To jako celkem nemá moc cenu, protože i na malý akváriách to nevydrží moc dlouho. Tahle ta 2litrová vydrží na takovýhle akvárko, to má myslím zhruba asi 38 litrů, zhruba tak 3-4 měsíce. Ono opravdu nejde to jakoby úplně přesně odhadnout, protože záleží na tom, jakou máte tu vodu, jestli si to pH jakoby drží v kyselí nebo zásadní hodnotě, to je samozřejmě strašný rozdíl a proto to nejde jako tak přesně odhadnout. Takže vrátíme se k tomu, co potřebujeme. Potřebujeme reduktor, potřebujeme láhev, potřebujeme nějaký klíč, kterým to na tu láhev namontujeme, potom potřebujeme samozřejmě od reduktoru vedení, to znamená hadičku, která nám vede to CO2 do toho akvária. Potom potřebujeme viskozní kapalinu. Viskozní kapalinu dáváme do počítala bublin. Nikdy tam nedáváme obyčejnou vodu. Když tam dáme obyčejnou vodu, za prvé se během několika dnů odpaří a za druhý ta viskozní kapalina je hustá. Ona vlastně vám brzdí ty bublinky, když potom jako máte větší akvárko a potřebujete rychleji ty bublinky za sebou počítat, tak ta viskozní kapalina vám to umožňuje, což ve vodě to nejste schopni spočítat. Další věc, kterou potřebujeme, je něčím to CO2 v tom akváriu rozptýlit. Nejjednodušší způsob je difuzér. Difuzér je vlastně takový skleněný zařízení, nemusí být skleněný, může být z plastu. Má to keramickou vložku a skrz tu keramickou vložku nám vlastně dělá to COčko jemné bublinky, které se v tom akváriu rozpouštějí. To se ještě řekneme, jak to instalovat. A další věc, kterou potřebujete, je drop checker. Drop checker je takovýhle skleněný zařízení. Tohle je drop checker, kterému se říká kapka. Má to vlastně tvar kapky, tak záleně připomíná. A v tomhle zařízení je kapalina, která se jmenuje kapalina do drop checkeru. To si potom ukážeme, jak ji tam dáme. A vlastně to je vlastně permanentní test toho, jak je na tom naše akvárium s COčkem. Tak, ještě než začnu vám to ukazovat, jednu důležitou věc. Spousta lidí se mě ptá, jestli je to bezpečný. Je to naprosto bezpečný a když tu láhev vezmete a hodíte ji do ohně, tak to má tady pojistku, ta pojistka se otevře, vyfoukne to, láhev skončila, nic se nestane, nevybouchne to. Nikdy jsem to neslyšel a že si myslím, že jakoby tu odezvu od těch akvaristů mám hodně. Nikdy jsem neslyšel, že by někomu se něco stalo s COčkem. Tak, teď si ukážeme, jak to vlastně celý instalovat.
První, co uděláme, je, že vezmeme ten reduktor a natočíme ho takhle na tu láhev. Nejběžnější akvaristický závit je V21.8, říká se tomu Whitwork. Utáhneme to rukou co nejvíc a potom teprve vezmeme klíč a klíčem to jemně dotáhneme. Ty těsnění bývají krásně měkký, takže není potřeba to jako rvát na krev, takhle uděláme takhle zhruba půl otáčky a tím to máme utáhnutý. Nejdřív provedeme test, to je strašně důležitá věc, aby nám to COčko neuteklo, ráno bychom měli plnou láhev, takže uděláme to, že otevřeme, tady si zavřeme jehlový ventil, ten si úplně zavřeme ve směru hodinových ručiček a tady pustíme plyn z láhve. Teď se nám tady ukázaly nějaké hodnoty. Je celkem jedno jaký a tu láhev zase zavřeme. A teď ve svým podstatě počkáme 15 až 30 minut, čím déle, tím lépe. A když se po těch 30 minutách vrátíme a ty hodnoty na těch budíkách budou stejný, tak je jasný, že to nikde neutíká. Pokud ty hodnoty budou špatný, jenom vezmeme, trošku víc dotáhneme, tím máme COčko naštolovaný. Tak. A teď, jak to naimplementovat do akvária. Už máme teda tlakovou zkoušku hotovou a vezmeme to, tady to sundáme pěkně a první, co musíme udělat, je naplnit viskuzní kapalnu do počítadla bublin. Nepřeháníme to. Při rychlé frekvenci, těch CO2 bublinek dochází k mírnému pění, proto to nedáváme plný, ale dáváme to tak zhruba takhle do půlky, možná kousek přes půlku. Tam jde jenom o to, aby jsme jakoby viděli, kolik, jak ty bublinky plynou, aby jsme byli schopni počítat a vlastně už jako není potřeba to dávat plný tou kapalnou, protože kdybychom to měli plný, tak tam to tady začne nahoře vyskakovat. Tady se to takhle zavřeme a už si můžeme ten CO2 vyzkoušet. Tady si takhle povolíme to a vlastně čím víc přidáváme, tím ty bublinky jedou rychlejc. Tak a teď tak asi takovouhle frekvenci bych zvolil na akvárium 38 litrů. Mluvíme o tady pražské vodě. Jo? Kdyby to akvárko mělo 300 litrů, tak ty bublinky dáme takhle rychle. A teďko vidíte, že ty bublinky už jsou tak rychlé, že by tam byla voda, tak už ve svým podstatě nejste schopní si to spočítat. Ono, až ten set budete nějakou chvíli používat, měsíc, dva, tak pak přijdete k akvárku, kouknete počítadlo bublin a ve svým podstatě už úplně přesně odhadnete, kolik toho je potřeba do toho akvária jakoby nadávkovat, aby ta kyselost v tom akváriu klesla na tu hodnotu, kterou vy potřebujete. Takže to, co si takhle vypneme, povolíme se tady nahoře ten šroubeč, tu matičku, do ní provlíkneme hadičku, takhle to tím provlíkneme, tady to nasadíme takhle na ten konec, je to úplně jednoduchý. Je dobrý si tu hadičku při té instalaci do toho akvária nechat dlouhou, protože vy si vyzkoušíte proudění, za chvíli si to ukážem. Nejlepší je to namočit, já to vezmu na prasáka, namočit to, takhle to tam pěkně. Nasadit tu hadičku, dali jsme si tam přísavku a teď si to jenom takhle položíme do akvária. Představte si, že to akvárium už je osazený, už je tady nějaký kořen, kámen, nějaký kytky a máme třeba tady v tomhle máme třeba filtr. Tak a teď si vlastně zkoušíme, pustíme si takhle bublinky. Samozřejmě, že musíme chvíli počkat v tom akváriu, než ty bublinky začnou proudit. Ono, ještě se napadně říct jednu důležitou věc. Každý difuzor, atomizér, říká se tomu různě, je to prostě český rozptylovač bublin CO2, je dobrý nejdřív namočit. Já tomu říkám hubafuk, to znamená, že vrazím to takhle do vody, vezmu hadičku, natáhnu, aby se do toho dostala voda, do toho difuzéru, tím má potom daleko jemnější bublinky. A pak teprve to spustím s tím setem CO2. Takže my už to tady máme spuštěný a teďko vlastně dáme takhle ten atomizér nebo difuzor do akvária. A vidíme, jak nám proudí bublinky. Prohlížíme si to třeba 2-3 minutky a řekneme si, no možná tam na té druhé straně
by to proudění bylo lepší. Samozřejmě smyslem toho je, aby ty bublinky zůstaly co nejdýl ve vodě. Čím díl se ta bublinka zůstane ve vodě, tím víc tu vodu okyselí a o to nám jde. Takže třeba za 5 minut zkusíme takhle na druhou stranu to dát a zase čekáme, jestli je to lepší. Dobře, zjistili jsme, že proudění, že ty bublinky vydržely déle tady na té straně, tak ho dáme sem ten difuzor. Tak a už ho tam máme. Je dobrý ho dát samozřejmě něco nejníž, protože tím zase ty bublinky zůstanou v tom akváriu déle a více se rozpustějí. Tak, to máme instalovaný CO2. A teďko jak to naštylovat? No samozřejmě, že to štylujeme podle toho dropcheckeru. Dropchecker, jak jsme si řekli, je zařízení, v kterým je nějaká kapalina a ta kapalina se barví podle obsahu CO2. Správně by to mělo být, že se barví podle kyselosti vody. Čím je voda kyselější, tím to přechází z modra do zelena až do žluta. Žlutá už je moc CO2, respektive moc kyselá voda. Zelená je optimum, to znamená optimum CO2, optimum kyselosti a modrá je málo CO2. To znamená, že když bude dropchecker modrej, přidáme, když bude žlutý, ubereme. Je to úplně jednoduchý. Tak, jak tu kapalinu do toho dropcheckeru dostat? Úplně jednoduše. Už to máme nasazenou přísavku, chytneme se to za tu bambulku a takhle tam trošku stříkneme té kapaliny. Úplně ideální takhle cvrknutím se nám to přeleje a máme ji v tom. Dropchecker funguje na průstupu vzduchu. To znamená, že ho dáváme do akvária tímhle způsobem, takhle ho potápíme do vody, aby tam vznikla vzduchová bublina. Ten dropchecker instalujeme do toho akvária tak, aby ty bublinky z toho difuzéru neproudily do toho dropcheckeru, protože tím nám to ovlivňovalo to měření, takže nejčastěji dáváme ten dropchecker na druhou stranu a dáváme se do přední části, abychom mohli pohodlně odečítat tu barvu, která vlastně v tom dropcheckeru je. Je potřeba si říct, že po spuštění CO2 setu téměř vždycky ta kapalina bude modrá, protože pH v akváriu je vysoký. Nemůžeme chtít, aby dropchecker po zapnutí CO2 za 5 minut ukazoval zelenou, to znamená jako správnou hodnotu pH, respektive obsahu CO2. Ono totiž tím, jak je tam ten vzduch v tom zvonu, tak to trvá 3 až 5 hodin podle toho, jak je tady ta kapilára tlustá nebo úzká. Počítejme 5 hodin, za 5 hodin nám to ukáže, co v tom akváriu před 5 hodinami bylo. To znamená ideálně se spustit třeba dopoledne, dát si na takhle velký akvárko tu frekvenci, jako teď nám to tady proudí, to znamená ty 2 bubliny za vteřinu, to bude úplně bohatě stačit. A když to nainstalujeme třeba v 9 hodin ráno, tak ten dropchecker se na něj koukneme poprvé až tak ve 12, v 1, ve 2, jako nám ukazuje barvu. Pokud je zelený, tak je všechno OK a zkontrolujeme to za další 2-3 hodiny. Pokud už by byl světle zelený a už by se to překápilo do žluta, tak my si v podstatě jenom trošku ubereme toho COčka a jedeme dál. Pokud i večer by ta kapalina byla modrá, tak je jasný, že toho COčka je tam málo, tak zase jenom trošku přidáme třeba o 50% té frekvence těch bublin. No a ve v podstatě to je celý. Nám stačí jednou denně zkontrolovat ten dropchecker, jestli má tu zelenou barvu, to ve v podstatě stačí to jako přelítnout očima při krmení a víte, jak na tom CO2 je. Pokud tohle se takhle ohlídáte ty první 2 dny, pokud jste začátečníci a ještě jste to jako nikdy neměli, tak ty první 2 dny to stačí a takhle, když to naštylujete, tak dokud ta lahev nedojde, tak to akvárium bude mít stabilní CO2, to znamená stabilní pH a bude všechno fungovat tak, jak má. Říkám, dokud nedojde ta láhev, je to úplně jednoduchý. Když měníme vodu, tak nevypínáme tady ten jehlový ventil, který už máme naštylovaný, ale buď to teda necháme běžet, ono těch bublinek unikne pár za tu výměnu vody, anebo uděláme to, že jenom takhle vypneme flašku. Vypneme flašku, ono ještě sice chvíli to půjde, protože tam je už natlakování nějaký CO2, vyměníme si vodu,
S dropcheckem nic neděláme, protože ta vzduchová bublina, vypustíme vodu, napustíme vodu, furt tam ta vzduchová bublina zůstává. Jak to máme, spustíme filtr, zase zapneme to CO2, tu lahev a ve své podstatě COčko jede dál a už to prostě běhá automaticky. Říkám, zvládnou to i děti. Pokud používáte noční vypínání, to znamená, že tady by byl nějaký elektromagnet, který se šoupil z zásuvky, tak ten elektromagnet, zaprvé je to jediná věc, která jakoby může odejít. Je to elektronická věc, hřeje se, o tom je jiný video, to se koukněte na našich stránkách, jestli používat s nočním vypínáním nebo bez, ale já používám tyhle sety, jsem s nima spokojený, myslím, že dostany nemám špatný, říkám, je to plnoautomat, funguje to úplně perfektně a tenhle systém úplně v pohodě zvládnou 10letý děti, za to vám ručím, protože mockrát jsem to tady rodičům s dětma prodával, všichni rodiče mi dali za pravdu, že je to opravdu jednoduchý a že to ti děti zvládly naprosto bravurně, opravdu není čeho se bát. A já si myslím, že jsme si v tomhle videu řekli přesně, jak to zapojit. Pokud byste měli nějaký dotaz na něco, jsem zapomněl, napište mi, rád vám odpovím.